Do krizového stavu hromadného postižení osob už přešly nemocnice ve Středočeském, Pardubickém a Plzeňském kraji. Třeba v Čáslavi tento režim oficiálně sice nevyhlásili, ale reálně tam platí taky. Jedno jipové lůžko a jedno standardní. Vše, co po tomto týdnu v čáslavské nemocnici zůstalo, je na konci svých sil. Přidáváme v průběhu víkendu ještě dalších 16 lůžek. To poslední, co můžeme udělat, potom již nemáme ani postele. Zdravotní péče je tak pořád zajištěná. O pacienty ale budou pečovat gynekologické nebo třeba chirurgické sestry. Tam teda není vyhlášen stav hromadného postižení osob, má to trošku jiný právní rámec, ale je to de facto ten stav je stejný jako v těch ostatních nemocnicích. Ve středních Čechách by potřebovali na výpomoc přibližně 100 sester a 30 lékařů. Kraj proto začal s oslovováním ambulantních specialistů a na některých místech pomáhají i dobrovolníci. Nejvíce uvítáme lékaře z jednodenní chirurgie, anesteziology, internisty, pneumology, kardiology, gastroenterology a tak dále a velmi prosíme o aripové sestry.